byla ta frekvence? 94,2. Samokuj je krásný. To je naše vesnička, máme tam klid. Málo i sád. Bez komentáře. Jsem nevinej. Znamená, byť ty občany samozřejmě po letech služby nesnášíme, to je normální. Tak si uvnit. Salam aleikum, pánové. Vyhlašuji
tento rozsudek. Jsou odsouzeni za tento čin. Svoboda! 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 Skonár, co potřebujete? Ne, ty nejsi můj bratr. Já chtěj jde svého haramu! Je můj bratr! Takže, vyrovnejte se na jednotý paže před sebou. Tady na můj pravou. Hlavní městě ve vesnici. Takže končit. Pochodem. Hop! Leva!
otevřeli, když se strast teď uleva přichází. Nemám, budeme pátrat, pátráme, budeme pátrat, ano, říkali, že pátraj. Tak výborně. Já když ho uvidím, tak ho pošlu do hospody. Ne, pošli ho do Kaskonaru, sestro, do Kaskonaru, sestro, do Kaskonaru ho pošli. Prosím, děkuju. Když ho uvidím, to možná, že ho neuvidím. Budu ti strašně vděčnej, díky sestro, díky, díky, díky. A kdyby se, víš, jaký to je, to je takový ten, pim, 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 pim,